Čau, já jsem Maki a provedu vás s naší halou v Kristiansandu. Teď vstupujeme do našeho office místnosti, kde je vlastně zázemí našeho celého klubu a kde mají trenéři a nejvyšší lidé v klubu svoji kancelář. To jsou vlastně tuty, když už jsme u toho, Ubly Vakér, to je náš hlavní sponzor a tohle to jsou tašky, které dáváme před každým domácím zápasem proti hráčkám. Jako pozornost a dárek. Takže z office místnosti je vidět přímo na celou palubovku, kde se odehrávají naše domácí zápasy, ať už jsou to ligy mistrů, anebo to, co jsme hráli dneska, Norskou ligu. V každém zápase tak se to tu vlastně sklízí do původního stavu, takže se to tu rozdělává fakt jenom na 3-4 hodiny na ten zápas. A pak tu vypadá takto naši dobrovolníci, kteří tu halu vlastně připravují do původního stavu i do zápasového stavu. Hade. Naše protihráčky. Za těmito dveřmi v této místnosti tak obvykle probíhá naše doučování norštiny. Tady máme jednou, dvakrát týdně. Pro cizinky bylo umožněno se trošku přiučit norštinu, tak to tuto místnost užíváme k tomu. To je naše pozápasová šatna. Sorry, Rek. Poslední hráčky odchází. Není moc velká, ale je útulná a my ji máme rádi. Tohle ta fotka je, když tu ještě nebyla ani jedna z nás, z roku 2017, kdy vyhráli norského mistra. Janča sedí tu a já sedím tu. Tu většinou dostáváme na stůl veškerý ovoce a veškerý nápoje a tradičně čokoládový mléko, který pijeme po každém zápase.